Tak, nachystal jsem si tady jedného. Zkusím ho hodit. Zkusím ho hodit. Ten jsem si opřel. Hrgot, ale nevidím to. Čili to je... Není za to, tam donesu. Tady toho. Není veliký, to je taky žebrák. Kolem kubíku něco má. Tak zkusím ho hodit tam na kolík. Starý ma to ještě neví, ale to donesu tam. A zatím jsem si nachystal mírně od kolíka doprava, protože má haluze na levé straně. Tak ono ho bude vážit, bude mít snahu padat víc doleva. Tak ho tady načnu z levé strany, na pravé straně nechám víc držet a uvidím podle toho, jak půjde. Když tak bych ho ještě povolil. Ale donesu telefon tam, ať zkusím to natočit z druhé strany, jestli to bude vidět. Takže tam odpíná by bylo prd. Na tu dálku vidět. Tady na to suchého vrška ho zkusím plesknout. Ale nevím, jestli bude dost dlouhý. No. A tady ten vršek. A možná to vyjde. Tak. Musel jsem to zapřít krkošů, ať to nespadne. No. Tak třeba se ho trefíme. Čekaj. Tady to tady opřu. Začít trošku mimo směr. Tady už to nedošáhne, doufám. A posledy jsem tak házal, myslím, na Silvestra, co si jsem zkoušel. Jak to bude. A to bude krátké, kurník. Kdyby to bylo krátké, třeba aspoň ten směr, aby to mělo, no. Možná to došáhne, nevím, uvidíme.
Asi jo, no. Uvidíme, jak to potom zhlédnu znovu. Tady je ten suchý, tady je ten. Jestli to vzalo napřímo, nebo to nějak uvidíme. Možná to nebylo úplně. O, délka. No. OK.